Takže dobrý den, dobrý večer, tady večerníček ze Štědů a tady důkaz, že jsem na Štědů. Nahoře je tam. Je tam. I vidět hotel Ještěd nahoře. No. Dneska, co vám chci říct, počasí, výstupy a zajímavost, takže počasí parádních chládek, prostě miluju to. Lehce pod mrakem, takových 5-10 stupňů, 4 výstupy teď dělám čtvrtý, jsem na začátku čtvrtého. Hodně teďkom jako už se fakt modlím k Bohu normálně, abych to ve zdraví přežil. A dneska co prostě vám chci říct, jo, tak toto je prosím síť a můžeme dělat co chceme. A myslím si, že v budoucnu to už nebude jakoby lepší nebo horší, to je věc názoru. Prostě jsme všichni v síti, jo, ať chceme nebo nechceme, jsme na nějakém místě, jo, a někam se pohybujeme nějakým způsobem a dneska, ať to máte ohledně sociálních sítí, úplně čehokoliv, jo, mobilů, každý už má dneska telefon, chytrý telefon, všechno je zmapované, jo, všechno se sleduje z družice, jo, každý zná každý pohyb, jo, když chce někoho někde najít, tak hodí do Google prostě jméno, objeví se telefonní číslo a takové věci, protože prostě někdy třeba člověk dělal nějakou inzerci, jo, a tam stačí dát telefonní číslo a tak dále. Takže já si myslím, co je velmi důležité do budoucna pracovat opravdu v nějaký síti a nevyhýbat se tomu, ty sítě jsou různé, jsou i takové, řekl bych, hodně citlivé, nebránit se tomu, jo, já jsem třeba kdysi úplně vůbec Facebook, jo, vůbec nic a vím už prostě dneska jednu věc, jo, že to je perfektní zdroj na najít zajímavých lidí, akorát člověk musí dodržovat určité pravidla, jo, to samé YouTube, to samé další věci a přizpůsobil jsem se, jo, protože jít proti tomu je podle mě úplně totální hazard, jo, jakože tak se odříznout od informací. Takže je potřeba se přizpůsobovat a nebránit se tady těm sítím prostě, jo, prostě stejně to tak je a bude, jo, když člověk udělá nějaký zajímavý výkon, je prostě bude natočen, jo, bude na YouTube, bude tam prostě, jo. A mám dobrýho kamoše z Brna, čau, nevím, jestli sleduješ, a prostě ten se strašně brání pořád tomu, a stejně je to jedno, jo, protože už jenom fotka prostě na webu nějakém pracovním je už jako mediální věc, jo, takže vůbec není se čemu bránit. Spíš si myslím, je dobrý se učit herectví, makat na sobě a hlavně přizpůsobovat se prostě tomu, co se děje, jo, protože nemůžeme jít hlavou proti zdi, jo, ta zeď je strašně tvrdá, jo. To prostě nedá nikdo, jo, je lepší se přizpůsobit tomu, co se děje, A je to prostě pohoda, no. Takže mějte se fajn, tady vás Michal Křenek a budu rád, když budete sdílet, lajkovat, komentovat. Mějte se super. Čau.